Eventuálního máme v Space Room a ještě před tímto videem bych vám chtěl poděkovat za 25 odběratelů a hlavně si a jsem za to hlavně rád a hlavně děčím tenhle Afoně teďkon za to, že mám 25 odběratelů. OK, máme tady events Space Room, OK, tak tam půjdeme, OK, tak dáme play a jdeme si zahrát Space Room, OK. A tak nás to tadyhle teleportlo a koukám, že tadyhle můžeme mít tutoriál, ale já si tadyhle řeknu no thanks, oh, a tadyhle máme rovnou jakože jdeme sem do Space Room, takhle zastavíme a ano, tadyhle máme ten event, koukám, a ano, tadyhle máme to, takže my půjdeme semhle hnedka, tadyhle jsme přišli, je to totiž multiplayer, já to nemám načetlý. A ano, tadyhle máme, musíme jít do musical. A my si tadyhle klikneme na multiplayer a create team and this a já budu host. A takže bych to tadyhle odstartoval a jdeme. Ještě se nám tam, tadyhle máme waiting for server, ok, tak si počkáme. No, nevadí. Ká. Takže... Jo, a už se tady nás to připojuje. A konečně už to tadyhle budeme mít. Tak nás to semhle připojí. A tak. OK, tak si chvíli počkáme. A ano, už na... No a už nás to tady teleport... OK, už nás to... A už jsme tadyhle ve hře, takže teď konci tadyhle vezmeme klíče a půjdeme semhle. A tadyhle máme totiž takhle barvičky bílá a takhle barvy. Takže si semhle dáme takhle bílou, potom semhle zelenou, jejda, tak to jsem teda neudělal úplně. Tadyhle žlutou, taky žlutou. A potom tadyhle máme černou, protože tu černou tadyhle máme, tadyhle, a potom modrou ještě, jo. Jo, a máme to, máme tady otevřené dveře, OK. Tak a my si odemkneme tadyhle ty dveře a tadyhle si vezmeme nějaký ty, s čím můžeme vlátit do těch, OK. Pak si tadyhle řekneme, tady ten obrázek, jo, takže půjdeme a koukneme s, a ty konce dáme kód, který je ac, ne, a, c, f, e, ac, a jsme tady, OK. Takže, tady si klikneme na foťák. A řekneme si, že mohli bychom si tady udělat foťák. Fotoapar. Takže půjdeme sem. A jak by to šlo zapnout? Jasně. Tady si můžeme sebrat tadyhle guitar. A teď si tadyhle řekneme, hele, tadyhle bychom mohli být asi jako na tom obrázku my, že se půjdem
Tak a klikneme tadyhle na foťák a tadyhle musíme počkat 5 sekund, takhle se nehýbat a jo, už to tadyhle máme, takže to je docela dobrý oka. Že nám tadyhle jede tiskána a tadyhle máme napsaný OK. Takže půjdeme semhle a tadyhle to zapneme. Jo. A tadyhle se nám otevře toto OK. Takže tadyhle máme toto a tadyhle máme, na co musíme zahrát. Tadyhle máme kytaru, piano a tadyhle prostě to máme. Já bych to tadyhle udělal tak. OK, tak jsme si to tadyhle to a já jsem si to takhle přiložil a teďko musíme jít úplně na začátek a tadyhle půjdeme semhle a tadyhle bychom měli mít tohle. OK, a potřebujeme mít sebrané tyhle ty věcičky a teďko si tadyhle klikneme na Kyle toto, tak hej, halo. Nevím, jestli mi to funguje, potom klavír, potom bicí, potom zase piano, potom tohle a potom kytara. OK. A díky tomu by se nám to tadyhle mělo otevřít, ne, takže to máme špatně, já se to budu muset znovu přeložit. OK, už to teda mám. A takže nejdříve máme mít kytaru, sice já ji tady úplně moc nevidím jako kvalitně, no ale klikneme na kytaru, potom na klavír, potom na bicí, potom zase na klavír, potom klavír, potom nějaký snit a potom kytaru. A měli bychom, pokud jsem na to fakt kliknul, ne, what, hej, ale vždyť ano, vždyť to tady mám, počkat, hej, co? What? OK, tak teda já nevím proč, ale OK, tak jsemhle, takže kytara, klik, potom klavír, klik, potom tadyhle ty bubny, klik, potom zase klavír, potom ještě jednou klavír, potom toto a potom toto, tak a prosím, ne, takže znova, já to vůbec nechápu, kytara, klavír, bubny, klavír, něco tohle a kytara, mělo by to jít? Ne, no ale teď to tam je napsaný. Tady, co počkat, takže my tady máme kytaru, klavír, drums, klavír a piano, ale jaký je rozdíl mezi klavírem a pianem? Toto je klavír je toto? Ne. Klavír je... What? Hele, tady máme klíč. Zajímavý, velice zajímavý, vůbec to nechápu, jsem naštvaný. Tady úplně všechno. No, to se to snad pokusím nějak udělat. OK, tak to teda zkusím anglicky, protože... Kytara. Guitar. Piano. Drums. Piano, snitl, guitar a prosím, tak to teda fakt nechápu.
What? Ok, každopádně už to tady mám, já už vím, proč to bylo, chvíli musím totiž počkat, než ten nástroj zahraje. Ok, co teda tady máme? Tadyhle, máme tady papír, na který si klikneme a tadyhle máme, že nesmíme teda zapomenout na tohle z toho a ečkem to dáme pryč. Ok, pak tadyhle máme tuto věcičku. Toto je takový klasický a prostě ježiš, to jsem... Se nám to tady zamíchá a co jsem komu udělal. Teď kon přijde ta nejhorší část a to je skládání puzzlí. Nebo aspoň tohle z toho. To asi každý z vás znáte, ale fakt tohle z toho lidi... tohle z toho je fakt těžký. Ježíš, tohle z toho musí být tam jasně. No jak... Ne, to musí mít takhle, no. Každopádně hádám, že vy asi víte, co to je, víte, jak to má být, takže no, každopádně, já to ještě zkusím takhle s váma. To vypadá celkem dobře. A už to začne vypadat blbě. No, jasně. Já udělám střih a hnedka, jak to budu mít, hned jsem zpět. OK, tak už to tady mám a tadyhle si teda kliknu na klíč B. Máme tady další klíč, takže nice. A potom tadyhle máme tuto věcičku, s kterou budeme muset poskládat jeden takový kódeček. Takže máme to mít takže tady. Wait for me, wait, jenom takhle, takže takhle necháme, takhle poslední, ne, předposlední, ne, počkat, takhle, a takhle. Ne. Počka, takhle. A takhle. Jo, jasně. A tady máme další klíč. Ten si tadyhle vezmeme. A pak půjdeme semhle. A tady máme zadat čtyřmístný kód. A ten kód je... tadyhle máme 4, 3, 6, 2. Ok, submit a díky tomu se nám tadyhle a musíme mít ty klíče A a B, aby jsme mohli otevřít tadyhle tu truhlu. A díky té truhle budeme mít skeleton key. A díky tomu skeleton key budeme moct tadyhle otevřít toto. A když do toho vejdeme, boom, tak dostaneme ten event. Jo, už se mi to tady načetlo, mně se to sice tady neukazalo, protože ano, jak vidíte, já už ten event tadyhle mám, teďkon to mám tady u sebe, ale jinak dostanete tadyhle event, badges, dva badgesy a variety a to je tak všechno. OK, loučím se s váma a bye. Ano, ještě takhle mi to ukázalo, jako Coco, Disney, Pixar, že to je takhle OK. Tohle to bude pro toto video všechno. Loučím se s váma a bye.